Dobrý den, pane Gottwalde, vítejte. Dobrý den. Vy jste byl, pane Gottwalde, jmenován novým poradcem prezidenta pro demokracii. Nebojíte se, že vaše jméno může ohrozit prezidentovu image? To, abych se přejmenoval zpátky na Zlín, nebo... ne. Tak dalo by se přemýšlet o nějakém zkrácení, na Gott nebo Walda, aby mě národ ještě víc miloval, ale já si myslím, že to není potřeba, mně stačí, když se mě bojí. A jaké jsou vaše nejbližší cíle? No, my myslíme tak, aby ta demokracie byla vlastně co nejvíc pro lidi. Čili lidová demokracie? Nechytejte mě za slovo. Podívejte, všichni víme, že demokracie je pěkná, hezká věc. Ale tady jde o národ. Když národ něco potřebuje, tak to musíme... Znárodnit. To jsem neřekl. Dneska máme marketing. Máme kampaně. My se můžeme učit od Číny, od Moskvy. Právě na Facebooku lidé organizují protesty proti prezidentovi. Na Facebooku se shromažďuje hlavně buržoazie. A ta mladá, dorůstající buržoazie. A těm je potřeba... Zakroutit krkem. Nastavit mantinely. Ale jak zajistíte, aby politici neovlivňovali policii nebo úředníky? No ale my jsme policie. My jsme úředníci. No a co vláda, kdo bude kontrolovat vládu a kdo ji nastaví mantinely? A na co vláda potřebuje nějaký mantinely? To si myslíte, že tím pomůžete lidu? Na co? Kdo vám vůbec povolil tady tyhle otázky? Kdo to schvaloval? Kdo to podepsal? Ukažte mi to. Kdo to cenzuroval? Co říká prezident na tyhle vaše návrhy? Prezident všechny mé návrhy přijal.